Mým zvykem je, když přijdu vždycky do divadla, tak se pozdravím s hledištěm a zavolám ahoj divadlo. Tak Jirko, co to dneska bude? No dnes to bude veselý. Jestli nezapomenu text, no, ty ne. Tak ty, to bude veselý. Ty jsi čistý. Snídaně až do postele. Jo, hele, počkej. A co svačiny? U nás v útulku dostáváme kafe a rolik. Tak světlo světa jsem spatřil v útulku v Náchodě 17.7.1933. A celý dětství jsem pak prožil tady v Kostelci, v Havlíčkově ulici. Dobrá parta tam byla. Naproti bydlel Oťák Středa, který hrál loutkové divadlo. To jsme navštěvovali, on je o nějakých 8 let starší než já. A hezký dětství jsem měl. Měl jsem dva sourozence, bráchu. Ten byl v 30. roce rozený. A sestru, která zase byla ode mě o 10 let mladší, ve 43. válečný dítě. A moje maminka, ta se jmenovala za Svobodna Zahálková, ta byla asi ze 6 dětí. Můj tatínek byl holič a kadeřník a k nám chodil pan Jindřich Plachta, který měl tady z Kostelce ženu z naší ulice tam, Hůlkovou. A já jako kluk jsem tátovi už musel tehda pomáhat ve kšeftě mydlit. A tak, jak jsem mydlil toho pana Plachtu, tak jsem mu říkal, pane Plachta, já bych chtěl být herec. Mně se to líbí, já bych chtěl být herec. A on, ten mi to trošku pokazil v tom životě, protože říkal, kluku, nechoď na to, je to bída, je to bída. Pane Kubina, nepouštějte ho na to, nepouštějte ho na to. Tak samozřejmě ten můj táta říkal, ne, ne, kluku, když jsem ho prosil, že bych rád do školy na herectví a tohle. Říkal, ne, kluku, pan Plachta říkal, že to je bída, nejdřív se něco vyučíš, kamaráde, a pak si dělej, co chceš. No a on byl přesvědčený o tom, že já převezmu holičství a kadeřnictví, že ze mě bude holič a kadeřník, ale to mamince se moc nelíbilo, tak já jsem si našel svý vlastní povolání a šel jsem do učení do tiskárny pana Doležala. Vyučil jsem se tiskařem, no ale přitom to, ten můj koníček, ten můj, to moje, ta moje touha po tom herectví byla, že jsem už jako kluk jsem začal hrát divadlo, kde mě natáhl můj tatínek, který hrál v Lidovém domě tehda. A tam se hrály takový ty rytírny a tohle. A já už v těch 6 letech jsem chodil v divadle v Kutnohorští Havíři, nosil jsem na polštáře ten klíč a tak dále. No a tím mě tatínek natáhnul do toho divadla. No a já jsem do toho byl celý zapálený a v tom ochotnickém souboru jsem začal pravděpodobně, pokud moje paměť sahá, ve Slovanském nebi, kde jsem hrál duši. No a další, už trošku větší roli, byl Puk ve snu noci svatojánských v režii pana Labíka, staršího teda. No a v tom snu noc svatojánské jsem hrál i s mojí sestřičkou a hrála tam pavučinku. To mi bylo 17 let. Ve 20 letech jsem šel na vojnu, kde jsem se dostal do zeměpisného ústavu jako tiskař. Tam jsme měli trošku taky takovej malérek, politický, kde nás vyšetřovali a nakonec jsme skončili u vojenského nižšího soudu na Pankráci.
No, vypasoval jsem 10 měsíců, ale byla náhodou naštěstí amnestie. Pan Zápotocký byl tak laskav, že vyhlásil amnestii. Takže když jsem se potom vrátil z vojny, tak jsem pracoval asi 2 roky v Praze a mezi tím jsem našel svoji šťastnou lásku, moji babičku. A jelikož jsem tehdy, když jsem ji poznal, jsem v ní uviděl taky nějaké ty sklony k tomu divadlu, a tak jsem ji zatáhl do své první režie, kterou jsem dělal, Hadriana z Římsu, kde mě hrála Ruměnu. Ona zase na oplátku na to mě zatáhla do Hadaře, do kterého chodila ona předtím, takže jsme dělali Hadaře a hráli jsme s babičkou divadlo až doteď a furt to na ní hraju. Po 2 letý známosti jsme se vzali v roce 1959 a narodili se nám 2 děti. Kluk, který nás malinko předběh, ten se nám narodil za 7 měsíců a potom za 4 roky Ivana. V tom našem ochotnickém souboru se mi hrál velice dobře s Jozou Hruškou, s Emilkou Dinterovou, s kterou jsem hrál a režíroval 3 na lavičce, kde jsem hrál Silvestra. A potom ještě dobrý kamarádi Honza Broš, Pavel Labík, který režíroval Zelňačku. Tam jsem hrál krásnou roli Glóda. Velice se mi líbila a byl jsem s ní nadšenej. A ještě si vzpomínám na svou režii Únosu Sabinek, kde jsem hrál Bučického a Zhora na to měsíc. A jedna z mých posledních rolí byla role Šány ve Staré dobré kapele. Prosím. Ale no tak já, co mám říkat? Já to nevím. Pinga zčeká. Stačilo by jedno slovo. Kurva práce. Zapálil jsem si to obrácení. Já mu požádnu laskavost nestojím. Tam, kde začíná bezecnost, tak tam končí dorozumění. Krom činoher jsme hráli i operety. Mamzel Nituš, kde jsem hrál majora, a Perlí paní Serafinky. Přicházím poprosit jeho jménem, zda bys mu umožnila takovou malou schůzku se Zlouckou. Bratře, ty zapomínáš, že muži nemají práva vstoupit sem do těchto svatých míst. A co já? No ty jsi můj bratr, pak. Už dávno si překročil léta svůdnická. S Jirkou jsem se potkala, až když mě vyhodili v Praze z vysoké školy. Přišla jsem zpátky do Kostelce, tady do ochotnického souboru a začala jsem hrát. A Jirku jsem režírovala ve hře Radusa Mahulena, kterou jsem obsadila jenom samými mladými herci, ale chtěla jsem, aby tam právě byl nějaký zkušený herec, tak jsem vybrala Jirku. Jirka je prostě taková stálice a šutr na tom jevišti, že se na něj člověk může spolehnout a opřít se o něj. Takže když náhodou okýnko, tak na Jirku je spolek a Jirka tě z toho vytáhne, protože on hold umí a ví, co je, a my, co moc neumíme a nejsme takový herci, jako je on, tak ten nás to vždycky dostane. Říkám, je to kamarád i na jevišti. Tak ještě ty fousy bychom mohli upravit. Ano. Ale to je historie, kamaráde. Jsou historické fousy z 68. roku. No, ten 68. to je pro nás všechny. No, takový teda pan Moskalík tady točil Babičku. My jsme tam s Hloškem byli a měli jsme hrát v nějakém tom komparzu a ta asistentka říká,
tak ty vousy půjdou dolů, pane Kubina. Já říkám, pozor, jsou to historické vousy z 68. roku. Stojí to za to dávat je dolů? A ona říká, nestojí, pane Kubina, nestojí to za to. Jelikož jsem křesťan, tak si rád každou neděli zajdu do našeho krásného kostelíka na mši svatou. A teď, když je mi už těch 85, rád trávím svůj volný čas s babičkou na chaloupce na Končinách. Po celý život jsem se věnoval tomuhle ochotnickému divadlu. Uznávám, že jsem někdy mohl být i protivnej, poněvadž já jsem trval na těch zkouškách, abychom udělali to divadlo co nejlépe. Já jsem dokonce chtěl zkoušet i na Dlouhou noc a ženský samozřejmě se mi bránili, že mají pečení, vaření a tohle, a takže jsem se někdy dostal i do konfliktu. Takhle, jako režisér byl puntičkář. To zkrátka, on si to doma připravil všechno, napsal do knížek, co a jak a tohle, a vyžadoval to. Čili takový, řekla bych, precizní. Když režíroval někdo jiný a náhodou jsme hráli spolu, no tak to docela šlo a doma ještě mě vždycky tak něco poradil. Brala jsem ho tak jako zkušenějšího, ale když se mně něco nelíbilo a řekla jsem mu to, tak to toleroval. On měl rád preciznost. Chtěl vždycky přijít na plac správně ustrojen, precizně připraven smluvou a měl promyšlenou roli. Tak vzor žádný herecký, můžu říct, že jsem snad ani nehledal a neměl. Jinak jsem měl tu čest jako si zahrát i s Martinem Růžkem v Tartifu, kterou režíroval pan režisér Míla Labík. A s panem Beckem jsme se sešli ve hře Hrátky s čertem. Za celou svou hereckou práci jsem dostal několik ocenění a pak jsem byl velice mile překvapen, když jsem dostal nejvyšší vyznamenání Josefa Kajetána Tyla Zlatý odznak. V roce 2017 jsem byl vyznamenán jako osobnost města Červeného Kostelce za kulturu. A velkou odměnou, kterou nám divák věnoval, byl potlesk, což je největší odměna za tu naši hereckou práci. No, životní krédo žádný nemám, ale byl bych rád, kdyby jednou mohli lidi říct, ten Kubina nebyl špatný chlap a nebyl taky ani tak špatný herec.